Děti, pojďte. No, mami. Jay. Mami Jay, co se děje? Počkáme, až přijde Maruška. Jo. Protože ona si ještě hledá svoji hračku, kterou si vezme do školky. Jo. Vy si taky nachystejte svoje věci, co si vezmete do školky. Ano. Ta školka je takto. Jak to školka? Vždyť do školky se hračky nenosí. Ale někdy se, no, ale tady ta školka je zajímavá v tom, že si tam můžeme nosit, že si tam buď může dítě přinést svou vlastní hračku, anebo si hrát s hračkama, které jsou ve školce. Aha. Tak Maruško, pojď. Pomůžeš mi s tím těžkým kufříčkem? Jo, neboj. Ta opička se tam moc nevejde. Stačí, když ji obrátíš. Seš si jistá, že to půjde? Neboj, holka. Půjde to. Tak děti, jdeme do té školky. Tak děti, jdeme do školky. Ano. Jdeme tu tímhletím vchodem. Mami, já už se taky tady sama nudím. Neboj se, malá, děti přijdou. Běž si zatím hrát. Ale já se nudím strašně. Zlatíčko, děti určitě nějaký přijdou. Když přijdou děti do školky. Ahoj, Haničko. Ahoj, Ketelino. Pojď, Eliško, půjdeme někoho otravovat. Nebudeme si raději hrát s těmi plišáky. Ne, hraní s plišákama je nuda. Budeme raději někoho otravovat. A koho? Můžu si s tebou hrát? Zojinko? Tak jo. Paci. Au, promiň, Hani. Promiň, Alenko. To je v pohodě, Hani. Budu si tu hrát s tím krtečkem. Snad na mě nikdo nepřijde.
Takže ještě nepřišli. Ještě nepřišlo hodně dětí. Snad ještě někdo přijde. Nepřišel Karlík, Áňa, Mánička, Maggie, Růža a Káťa a Kačenka a Míša nepřišli ještě.